Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího unboxingu a dneska se podíváme na Kingdom Come Deliverance Royal Collector's Edition. Původně jsem tuhle sběratelku chtěl koupit na X-Zonu, problém byl v tom, že asi 20 vteřin po začátku prodeje byla vyprodaná. Než jsem musel pořádně vložit do košíku, tak byla pryč. Tak jsem spěchal na jiný obchod, nakonec jsem to koupil na Kumě, nakonec bylo všechno v pořádku, dneska mi to přišlo, jen tak narychlo zběžně jsem se podíval, protože jsem na to opravdu hodně natěšený a mě osobně se to moc líbí. Tak jo, teď se podíváme, krabička vypadá zhruba takto, je takhle vlastně obalena obrázkama, tady vzadu samozřejmě nákres toho, co všechno se v této edici ukazuje, nebo co všechno tam je, na obrázku je to ukázáno, je to v takovémhle papírovém obalu. Já ho tady budu dávat bokem, protože se to sem stejně do obrazu všechno nevleze. Já to budu postupně vytahovat. Mám to tady už lehce připravený, aby to video nemělo kolik minut. Spoustu nějak, kolem 20 třeba, jak mi občas může aj být. Nevím, jak to jsou lidi schopní tak udělat. No a první, co tady na nás teda čeká, je takovýhle odznáček. Moc pěkně zpracovaný. Jo, je to vlastně na klasický připnutí. Jo. Mně osobně se líbí moc. Vypadá zajímavé, tady budu postupně vyskládávat na ten stůl. Uvidíme, jestli se mi to sem fakt všechno vleze, protože je to docela dost. Tak dál tady máme Kingdom Come Deliverance Making of. Jo, je to vlastně DVDčko o tom, jak se hra vytvářela a jak byla postupně ve vývoji. Takže to pak určitě taky zkouknu. Uvidíme, co z toho vyleze. Jak já jsem Kingdom Come vlastně pořádně ani neviděl, já jsem viděl kousek jenom nějakýho streamu, jestli to bylo od Mazardinyho nebo od koho. A pak už jsem toho neviděl a tak jsem si to jednou sám zahraju a že na to udělám názor vlastní. Dále se ve sběratelce nachází soundtrack, já uvidím, jestli mi povede to, ale asi určitě někde ne. Sehnat přímo soundtrack, nebo přímo z toho CDčka, to jsou vlastně písničky, jo, takže je rozhodně zajímavá věcička. Takže to je soundtrack, já nebo to možná dám trošku níž, protože pak přijou ty trošku větší věci, aby se to sem všechno vlezlo. Já to tady nějak takhle přeskládám, to máme v záběru všechno. Dál, co tady máme, tak je plakát, který je docela dost velký. Já to zkusím asi v jináčím záběru ukázat, jak vypadá, když je kompletně rozložený. Vlastně z jedné strany je normálně takováhle mapka, a z druhé strany je obrázek Terezy se psíkem, takže uvidíme, jestli budu plakát dávat na stěnu, ale pokud ano, tak určitě si ho nechám aj zarámovat, jako to udělám u všech plakátů, co mám. Tak dál tady je samozřejmě samotná hra v té Royal edici, která vlastně má v sobě vlastně pět dalších dodatků. Já říkám, jak jsem říkal, já jsem Kingdom ještě nehrál, ale určitě to zkusíme zahrát u mě na streamu, takže v popisku máte Twitch a uvidíme, zkusíme to zahrát. Jo, takže říkám, bude to všechno na first feel, já ani pořádně nevím vlastně, o čem ta hra je, já jsem viděl fakt jenom prvních asi 20-30 minut. A pak jsem si to nechtěl dál spoilerovat. Takže to určitě hnedka po dotočení si hodím na Steam a dám instalovat a až potom budu mít volno a čas, tak to pustíme na streamu. A dál věc, která mě asi osobně se líbí úplně ze všeho nejvíc, tak je právě přímo soška Terezy se psíkem, která má nějakých 15 cm. A samozřejmě, kdyby byla vybalená z toho obalu, tak by byla vidět jako mnohem líp. Na tom záběru to asi nebude vidět úplně ideálně, ale já sám myslím, že to takhle asi jako na ukázku stačí. Když tak sem ještě můžu hodit nějaký screenshot, jak to vypadá, nebo obrázek, jak vypadá, když je rozdělaný. Já to rozdělat určitě nebudu, protože pokud bych to třeba časem chtěl někdy prodávat, což teda neplánuju, ale když by náhodou, tak přece jen rozdělaná by neměla úplně takovou cenu. Ale já to osobně prodávat nehodlám, protože mi se to opravdu moc líbí. Takže to je 15 cm soška Terezy, takhle vlastně ještě zazadu je přímo vidět Terka s čoklem a se psíkem, pro milovníky psů, za to se omlouvám. Jo, takže to je Tereza. Vidíme, jestli se mi to vleze takhle semka. A jen takhle do pozadí. A pak vlastně samostatná ta sběratelská krabička, jo, která vlastně má takhle malby po sobě. Jo, já mám takovýhle vzory fakt rád. Jo, že vlastně ten,
že ten papírovej, co se dá, nebo tady ten, co se dává okolo s tou ukázkou, co tam všechno je, že je zvlášť a můžete si nechat jenom holou takhle tu pěknou krabičku bez těch různých textů a nechat si to takhle samostatně, což mi se prostě opravdu jako líbí hodně, jo. Takže to a toť asi všechno k naší sběratelce. Já myslím, že jako za nějakou cenu, vlastně kolik jsem za to dal i s dopravou, nějakých 1700, se to, je toho jako v nabídce opravdu dost, akorát co jsem se ze zvědavostí koukal, tak už jako na prodej jsem to nikde neviděl, jo, stejně jako třeba, jestli se nepletu, u normálně klasický sběratelky Kingdom Come už prostě leda u nějakých soukromých sběratelů, nebo na nějakých možná menších obchodech, ale tady tuhletu edici mi už ani Google pořádně nevyhodil, jo, jako na ukázku. A samozřejmě ke koupi, já jsem tady pořádně měl problém najít nějaký hezký pořádný obrázek, nějakým pořádným rozlišení, jo, možná tam teďka po té sběratelce bude jich víc. Ale já osobně jsem rád, že jsem sběratelku stihnul a už to tady dál nebudu okecávat, myslím si, že to stačí na takovou menší ukázku. Takže tohle byl další unboxing na Kingdom Come Royal Collector's Edition. Mě osobně se sběratelka moc líbí, já vám děkuju za pozornost a třeba u nějakého dalšího unboxingu. Se mějte, čau.